Takže ahoj, jsem tu zpátky a chtěla jsem vám oznámit, tohle bude jako taková malá informačka a vlastně chtěla jsem vám říct, že moc se vám omlouvám, ale další díl jako Nová holka ve škole nebude. Nevím proč, tato série mě přestala nějak bavit. Prostě budu natáčet normálně informačky, zkusím dělat nějaký nový pořad jako pro vás. A chtěla jsem vám akorát říct o tomhle a ještě jsem vám chtěla říct, že zítra budu natáčet nové video, bude to úplně něco nového. A možná ještě natočím Ask, ale tím si nejsem jako jistá, takže hele, Ask by mohl být tak, já nevím, zítra, což bude 24. Možná to vyjde už dneska, 23.4. No, takže tak. Doufám, že jste si tuto informačku jakž takž užili a zatím